Sjíždění vody a radovánky, které k tomu patří, se během několika málo vteřin mohou proměnit v noční můru. Mnoho vodáků, kteří už teď vyrážejí k řekám, se pak dostává do situace, kdy musí bojovat o svůj život. Náš reportér Martin Hlaváček si na vlastní kůži vyzkoušel, jaké to je, když se topíte v divoké vodě. Doporučení odborníků mu pak rázem přirostla k srdci. Cvičení městské policie, které se uskutečnilo na divoké vodě v Českých Budějovicích, ukazuje, že riskovat a přeceňovat své schopnosti na vodě se může šeredně vymstít. Jak se má člověk ale zachovat, když se najednou ocne v proudu vody, který ho nemilosrdně vleče přes balvany? Je dobrý dostat se do polohy na zádech, nohama po proudu a snažit se dostat ke břehu a stále se dát držet ty nohy nahoře u hladiny, abyste se někde nezaklínil. Což zní lehce, ale ve skutečnosti je to téměř nadlidský výkon. Hlavně, když začínáte ve vodě ztrácet orientaci a co víc, bojíte se o svůj život. Držet se po proudu bez přetáčení byl opravdový kus dřiny a to šlo jen o cvičení. Pokud vás to už na tu bariéru tlačí, jak je potřeba se po té bariéře snažit posouvat, je na vašem vyhodnocení, jestli do toho protiproudu nebo do proudu, ideálně nenechat se manipulovat tou vodou. Vyčerpání, strach, boj o život a beznaděj a dokonce rychlá myšlenka na své nejbližší. I to jsem si prožil na vlastní kůži, když mě prout nemilosrdně táhl dál i přes házená pomocná lana. Větší části jste ale závislí na pomoci zvenčí. Odevzdaný osudu se záchvatem kašle z vypité vody si člověk sáhne až na úplné dno. Když z vyčerpání přestáváte vnímat okolí, vodní výrva začíná nemilosrdně pohlcovat. Toto cvičení patří mezi jedno z nejsložitějších. Situace v divoké vodě se mění každou vteřinu. Je to jedna z nejrizikovějších činností, takže tyto rolovky trénujeme. Byť je tam riziko ohrožení života i zasahujícího strážníka, tak by měl být vycvičen a byl schopen poskytnout pomoc na 100%. Velkou oblibou vodáků je to, že přeceňují svoje síly, nepoužívají ochranné pomůcky, například plovací vestu a helmu. A mnoho z nich ještě k tomu zvesela popíjí alkohol. Ten dodá na kuráži, ale hlavně ovlivní motoriku. Riziko utonutí se zvyšuje. 1. června roku 2013 tři mladí muži sjížděli rozvodněnou řeku Berounku. U jezu došlo k převrhnutí tohoto raftu. Jeden z nich se nalezl asi po týdnu mrtvý u obce Černošice. Druhý z mužů se do dnešní doby nenašel. A proto, i když se voda zdá být klidná, měli byste vždy používat ochranné vesty, helmy a alkohol nechat až na doma. Pro televizi Barrandov Martin Hlaváček.